bavili v autě. On říkal, podívej se na to. No. jak to nemusí vysvětluješ, tak já budu vysvětlovat, že to mi ukazuje, že je někde úplně mimo. Jak mimo? A hodně daleko mimo. Ukazuje to, že je to zdravé? Je to zdravé. Milošu, jako vyproduješ volny. Poslouchejte, uklidněte se teďka na moment. Já budu hulákat na chvíli. Ticho! Je tady jeden super nápad. Jestli budeme žít příští rok, tak se sejdeme tady s kolečkovýma bruslema a budeme tady na té dráze bruslit. Jeho návrh. Já jsem pro plavky radši. Tak plavky k tomu, to není problém. To by nebyl problém, no. Já jsem pro pivo. Ande, jelikož já mám svoje umělé klouby tak rád, že žádné kolečkové brusle. Ty dobře, tak nemusí každý. Ale jste pro ty kolečkové brusle, kdo ještě může? A nebo kolo. Znáš Moksu? Tak kolo to není problém. Tady je dobrá otázka. Kdo ještě může? Já jsem se ptal, kdo je pro kolečkové brusle, kdo ještě může. Jemu se to líbí. Já se říkal, že on půjde první, tak já jedu. Kdo ještě může? Já jsem do toho nebyl. A zvedne ruku, kdo ještě může. Je taková, je muži nestárnou. Anka, vždy jsme to měli na vodě. Jo? Já říkám, no tak malý brano. Ať dvě možnosti. Buď si vzít, co jsme byli na vodě, nebo nic, tak si vyber. Už toho bylo více lidí, já to říkám, že bylo všecko. Dobrý den. Tady je nějaký malý cyklista. Honza, po krajičku pojede. Honza, vyveď před sebe. Honzi. Já říkám, nebojím, já si jim říkal, ať nechodí daleko. A oni dostanou hlad, tak přijdou. Jo. Podívej se, to mají. Je to pěkný. Nebojte se. Nebojte se. Já mám nohy, už tak se byla palice, aby si nemysleli, že musí toho palici. Tak já říkám, tak já, oni palicou, ale já to mám, abych odháněl, co držím.